My jsme trochu upravili parametry té soutěže, aby jsme dovolili vstoupit do hry i těm vinařstvím, která jsou třeba menší, nebo která se specializují na jeden druh vína ve smyslu bílé nebo červené. Vyhlášení univerzitních vín Masarykovy univerzity tady ve Fate Gallery je vůbec poprvé. Letos společně se zahájením akademického školního roku. S projevem vystoupil i rektor Martin Bareš. V jeho druhém funkčním období by se chtěl zaměřit na kampaň pro zájemce o studium nebo studentské koleje. Pro Muni TV Daniel Komenda a Petr Šimon Janíček.